Vítejte prvního videa z Minecraftu a dnes jsem tu společně s Alíčkem. A za chvilku přijde. No, za chvilku Alík přijde. Už je blízko, už vidím jeho nick. Co to je? To je creeperova hlava. Už je tam u táboráku. Ježišmarja! Ono to jde tím sklem, víš o tom? No, nevím. Hodí další lektvar. Ne, ale jinej. A koukej, jo? Tak, ještě tam, běž tam ještě postavit jeden domeček u vody. Počkej, já to chci udělat. Kdo tam čítáš? Ty to otvíráš, ty dveře? A přestaň už. Jo. Proč? Přestaň! Opovaž si něco zapálit. Tak když teda v té vodě postavit něco, já tady taky ještě něco postavím. Ne, já jsem chtěl přece něco jít nahoru. Víš co, Matouši, ne? Ale to nech bejt. Ne, Matouši. To je vzácný. Ne, není přece víš co. Přece nahoře tady máme naše místo. Ale to je vzácný, to tam nech. Co? No to, co tam je. No, ale já to nechci představovat, já tady chci nakrmit, víš co? Co? Tvýho pejska. Co má nejladší tvůj pejsek? Maso. Ale bí. Počkej, myslíš tam nahoře? No. Myslíš tam to veliký nahoře? Ne, tady to. Přece jak jsme postavili spolu. Tak co tvůj pejsek má nejladší? Ryby. Můj pejsek má nejraději. Rybu opečenou normální? Ne, to má ráda moje kočka. Tak co má tvůj pejsek má rád? Můj pejsek má rád pečený stejky. Od krávy? Nebo od někoho jiného? Od kohokoliv. Já jsem to od dřejc. Ne, Chutnalo mu to? já jsem od krávy. Tak. Jo, ale tomu nejde dát. To má nejladší jako neopečenýho. Tak maso normálně, od krávy a od prasata. Co? Teď bude odslepit. A chutnalo mu to? Neopečený. Že já slandu. A chutná mu to? Jo, mám dělá. Víš, jak to je ta velká díla? Vůbec ho tam nejdu staločit. Hej! On se pukle do zdi. Ne, on je tady u mě kapitán. Pacička? Ne, můj kapitán. Pacička umřel. Jak to já jsem tam chtěl stlačit, on se za tebou
Dávám sem záchrannou čestku, tu otevři. Neházej to na mě. Já jsem hodila toho psa. Tu otevři jenom v případu nouze. Ej, fakt, Matouši. Dej, je to záchranná čestka, fakt. Jako jak záchrana. No jsou v ní různý věci, třeba maso a tak, ale teď ti neotvírej. Teď si to ber z inventáře. Jo? Mhm. Počkáme do noci. Ještě uděláš nějaký to podzemní město? Ne, já už ho udělám. A kde je? Běž za mnou. Matouši! Pojď za mnou. Ne, Matouši, ne, tam nejdu. Ne, za mnou nechoď. Ne, já si to týčko vyhazuju. Jo, tak pojď. Tady? Ne. Tady? Ne? Jo. Mrsk. Já si tady prohlídnu sám, jo? Jo. Ne, Matouši. Nebereme. Běž se zatím podívat do baráčku. Ne, Proč? tady je zákaz chodit sám. Proč? Proto. Proč si neuděláš taky psa? To je žádná chuť. Já tvýmu psovi udělám boudu. Můžeš mi ho udělat. Už točíme 8 minut. Tvůj pes bude mít nejlepší boudu na světě. A bude připojená k našemu baráku. Ne, Matouš, já to TNTčko vidím. Já jsem ho tam ale nedal. Jo, Matouši, dál. A já ho v inventu nemám. Matouši, nic neříkej. Případ nouze, kde je ta čestka? Pojď už se vyspat. Ne, a že ty, já tu čestku otevřu tu. Opolaž se. Teď ne. Matouš, já to TNTčko vidím. Tak, nevybuchne. Tak pojď. Pojď už spát. Ten ujítek je Matouši fakt dobrý. Pojď se taky ožat. Já půjdu jít se podívat do lesa. Jo? Teď do mě nějaké strašný teplo. Tak se do něho koukej a já jdu do lesa. Jdem připálím servu. Líbí se ti náš barák? No na ní je to musím vylepšit. Matouši, kde jsi? V lese, už se vracím. Uka. Už jsem zpátky, už jsem tam do... Uka. No, vidíš, už jsem zpátky, byl jsem tamhle v lese. A pojď, kde jsi byl ty? Tak pojď za mnou. Počkej, já musím tebe najít. Kde jsi? Matouši, kde jsi? Počkej.
Matouši! Já to nebyl! Oni se tam asi omylem spadli magma cubové. Nebo se tam postavil portál. Já jsem to fakt nebyl. Stejně už musíme končit video. Takže to pro toto trollování 7letého děcka bude vše. No a končíme. Já jsem